Jak zbourat zeď, kterou mezi sebou máme ve vztahu? Tohle je otázka, na kterou stále znovu a znovu odpovídám, i když ne vždy formou videa, ale prožitků, které vedou ke zblížení ve vztahu. A právě tohle téma, které je v podstatě klíčové v jakékoliv partnerské krizi nebo i menší krizičce, chci dát do tohoto videa. Někdy je to velká zeď, někdy je to zítka, někdy je to třeba jenom taková papírová stěna, ale všechny páry se minimálně tu a tam setkávají s určitou zdí, nebo zítkou, nebo tenčí stěnou, která se ve vztahu pomyslně tvoří. A je to určitá forma odstupu, který si někdy uvědomujeme a někdy neuvědomujeme. Ten odstup vzniká často i nevinně. A je to takové to stokrát nic umořilo osla. Zase mě neslyšel, zase mi něco vyčítá. Mám pocit, že nemůžu říct, co si myslím. Mám pocit, že nechápe, co cítím a tak dále a tak dále. Takže to jsou třeba i zdánlivé drobnosti, které mohou vytvářet postupně ve vztahu odstup. No a někdy jsou to větší věci. Někdy se přihodí něco, že máme pocit zrady, zklamání a tak dále. A to pak může vést ve vztahu k ještě většímu odstupu. A jak s tím tedy zacházet, když tu pomyslnou zeď chceme zpátky zbourat? Nejprve řeknu to, co nestačí. A to, co nestačí, je, že začneme dělat hezké věci. Ale pozor, tím nechci říct, že bychom hezké věci dělat neměli. Hezké věci jsou velmi, velmi důležité a tady možná přidám ještě jednu statistiku, že na jednu věc, kterou ve vztahu pokazíme, potřebujeme 5 dalších pozitivních, aby se to neutralizovalo, aby se to dostalo zpátky do nuly. Jo, to znamená, že na jeden nějaký špatný skutek nebo bolavý čin ve vztahu potřebujeme 5 adekvátně silných, dobrých, abychom byli nikoli v plusu, ale na nule. A když chceme mít vztah, který je excelentní, nejenom OK, tak potřebujeme na každý jeden negativní skutek nebo slovo a tak dále 20 těch pozitivních, které to léčí. A vyvažují a dosycují. No, to znamená, že pokaždé, když ať už vědomě nebo nevědomě ve vztahu provedeme něco, co bolí toho druhého, tak potřebujeme 5 věcí, abychom to dorovnali do jakž takž dobrého vztahu a 20 věcí dobrých, abychom to navýšili na vztah, který je fakt dobrý. A tím pádem my pochopitelně potřebujeme ve vztahu zažívat spolu hezké věci, zažívat něco, co nás vyživuje, co nás dosycuje, kdy jsme spolu jako pár a užíváme si to, že sdílíme slova, že sdílíme nějakou aktivitu, že sdílíme doteky a užíváme si to. Ovšem, když mezi námi už proběhlo hodně bolavých věcí a je mezi námi ta pomyslná zeď, tak pak potřebujeme vědět, že ve chvíli, kdy začneme dosycovat těmi pozitivními skutky, laskavými slovy, láskyplnými doteky, tak ono to nemusí rovnou vést k tomu, že si najednou řekneme hurá, všechno je OK, ale dokonce skrz ty laskavé činy se dá do pohybu často to, čemu já říkám čištění. A sice se začne nějakým způsobem dostávat na povrch to, co ve vztahu dříve bylo bolavé a co ten odstup způsobilo. A tohle je pro mnoho dvojic matoucí, protože řekněme, že partner chce dát do vztahu víc lásky, víc pozornosti a tak si se ženou začne víc povídat, začne jí hezky hladit a ona ne, že se zaraduje, ale začne být nepříjemná jako voština, jo? To je proto, že z ní vlastně leze to, co ona si tam naskládala. A tohle je nesmírně užitečné vědět k tomu, když ve vztahu bouráme pomyslné zdi.
Takže ano, my bouráme ty zdi tím, že tvoříme krásné činy, že jsme laskaví, láskyplní slovem, dotekem, skutkem, ale současně je důležité vědět, že k tomu potřebujeme i trpělivost, protože zpravidla v té první fázi přichází něco jako očistná fáze, než si začneme užívat a sklízet plody těchto laskavých aktivit. A očistná fáze znamená, že se konfrontujeme s tím, co jsme dříve ve vztahu přehlíželi. A to je nějaká forma bolesti, smutek, vztek, frustrace. Jo? To je pak to, co nám může lézt do hry. A důležité je vědět, že se toho nezalekneme, že se díky tomu nezastavíme, ale že pokračujeme dál. Pomyslně dosycujeme určitý mínusový stav, až potom jdeme i do plusu. A tak vy, kdo potřebujete vztah nějakým způsobem podpořit a opravit, nebojte se případně i těchto negativních fází. S tím, že chci upozornit i na to, že nemusíte nutně setrvávat ve vztahu, kde už se 10 let jenom trápíte, navzdory tomu, že se snažíte dělat změny. Ale pokud jste se třeba i 10 let trápili a neskoušeli jste ale nikdy dělat nic jinak a teď se o to pokoušíte, tak bych řekla, vytrvejte. Vytrvejte, protože ten rozchod nebo rozvod můžete případně ještě odsunout o nějakých pár měsíců minimálně a vyzkoušejte, zda se něco bude měnit. Nenechte se odradit při prvním neúspěchu, nenechte se odradit, když vás partner či partnerka nějak odstrčí a jsou nerudní, protože oni pravděpodobně vychází z určitého období hladu. Jo? Řekněme, pokud jsme tomu druhému dlouhodobě nenaslouchali, ignorovali ho, nezajímali se o něj, tak to, že najednou přijdeme a řekneme, víš, miláčku, mě opravdu zajímá, jak se cítíš, tak je dost možné, že namísto nějaké nadšené reakce a sdílení přijde, teďka se zajímáš o to, jak se cítím, jo? To ti mám jako věřit. Protože je tam skrze mnoho let vybudovaná nedůvěra. A proto říkám, je důležité se hned neurazit a pokračovat dál a zkoušet to mnohem delší dobu. S tím, že pokud za půl roku, za rok budete vyčerpaní a neúspěšní, můžete si říct, OK, naše cesty se rozchází, ale moje doporučení je vždycky zkusit, kdy páry, co byly opravdu doslova jako na pokraji rozvodu, změnili svůj vztah o 180 stupňů a dneska žijí úplně, úplně jinou realitu spolu v lásce. Takže za mě dejte vždycky vztahu čas, dejte mu šanci s tím, že nemusíte na sebe tlačit, abyste trpěli další dekády. Pokud to nepomůže, můžete se rozejít, to je taky dobré vědět, ale napřed tomu dejte všechno. A kdybyste k tomu chtěli podporu, tak jednoznačně zvu vás na retreat pro páry, což je náš zpravidla víkendový kurz, i když teďka třeba na přelomu dubna a května pořádáme ojediněle i o den delší variantu tady toho kurzu, kde můžeme jít víc do hloubky. Ale tento seminář retreat pro páry je taková proměna vztahu pro ty, kdo se mají rádi. Je to způsob, jak povznést vztah na další úroveň a pro ty, co jsou v krizi, je to příležitost, jak vztah vyléčit a dostat do ruky nástroje, jak o něj dál pečovat. Takže neváhejte, za mě jednoznačně tohle stojí za to minimálně vyzkoušet a dát tomu aspoň ten víkend vašeho života, protože pokud jste spolu x let a často jsou to i páry, které jsou spolu dekády, desítky let, a tak stojí za to ten vztah nejenom nechat tak nějak mrtvě dožít, anebo se dokonce rozejít, ale opečovat ho, vyživit a třeba se i nechat překvapit, kolik lásky a kolik vášně mezi vámi ještě pořád může být.